Vítejte u dalšího videa. Tohle bude video, kdy dáme 28 000 pohárků a zároveň si pušneme krova na tier 15, takže my se na tom jdeme rovnou vyhrnout. Užijte si video, dejte like a odběr a já se vám ozvu, až budeme ve hře. Lidi, už jsme tady ve hře a tímhle videem si vám chci i omluvit, že teď moc často nevycházejí videa. Nevycházejí z toho důvodu, že na to teď prostě nemám čas a je to prostě těžký, ale slibuju, že zase začnou vydávat videa, to vám můžu slíbit. A teď mě asi ten krou zabije. No tamhle je sám, to je skvělý. Sama nechci ani vidět. Jo, tak to je bomba, že ho zabil. A teď mě dá na jednu ránu, tak ne. Ale nechce se mu mě fajtit, což se jako divím. Toho krova zpomalím, skočím na tu Lumi, tu zabiju, tak ne. No skoro. Ne. Pozor, ale už máme top 3. Main streak mám... Ne. Main streak dostanu +5, takže to máme nějak... No, 12 trofej. Takže jestli to bude takhle, tak bychom to mohli mít asi do 4 her, což by bylo bomba. Byl by to takový rychlej push, zároveň bychom pušli 28 000 pohárků. To by bylo bomba. Já doufám, že si vám tyhle ty videa líbí, tenhle content, kde vlastně pushuju brawlery na nějaký určitý rank. Když tak si určitě můžete napsat do komentářů, co byste jakoby chtěli za content, jestli chcete i nějaký vlogy, nebo jestli chcete něco, prostě co chcete, nějaký vlogy. A tohle tady je 9ková blbina. Teď se budeme asi soustředit radši na hru. Zbývá méně než 20% baterie. Ajaj. To mi vůbec ale nevadí, to mi vůbec nezabrání v tomhle puši. Možná. Ale jako nedokázal mě hitnout ani jednou ten Finks. Což se jako divím. Já jsem ho nahitoval už hodněkrát, ale on mě zatím ani jednou. Ale máme super jako 2 powery. A tady někde je ta bibina, já si ji docela bojím. A to je dobrý, že kdyby nás někdo zabil, tak win streak nám vlastně zůstává. Protože tohle je na pátý místo a Wi-Fi nám je malinko zlobí. Ale tady ten, ne, toho musíme zabít, no tak. No a máme top 4 hned, což je úplně skvělý. Ale tady je ta bibina. Tady, jo. Aha. Tak jo, seš dead asi, nebo já na něj radši skočím. No, ale vidíte, nechcí blbě, takže teď by se mohli pozabíjet ty 2 bibiny a bylo by to úplně bomba. Hej, tak kam si zmizela? Oh shit. No. Ne, tak zase top 3. Takže to je dalších plus 12 trofej, pokud počítám, jo. No a už nám chybí jenom 30 pohárků. To jsou 3 hry. Asi, když to dokážu. No když to dokážu, tak 2. Když dám 2 viny, tak to jsou vlastně jakoby jenom 2 hry, jo, ale když dám třeba 2., 3. místo, tak musím těch her dát na 3, no. Já doufám, že budu dát jenom top 4, protože nechci přijít o ten win streak. Zároveň chci dát prostě crow na 15. rank, protože ten crow mě začal hodně bavit. A možná někdy bude i videjko, jak si ho pušujeme na max tier. Což by byla bomba. Teď tady zničím ty 2 perky, protože ta Jackina se na to úplně vybodla. Ale tamhle je Shelena, tak tu zabijem. Ale tamhle ten Ash, což jako není moc dobrý. Ale já si ten power zkusím vzít. Jo, vzal jsem si ho, dobrý. A teď zkusím nějak nahejtovat tyhle, aby se nějak pozabíjeli, protože
když zabiju oba dva, tak to už je top 4, to by bylo úplně senzační. Já tak aspoň tu Jackinu se pokusím zabít. Ale je takhle naženu do rohu. Teď na ní skočím. Jo, dobrý, je mrtvá. A to už je top 4, top 3 dokonce. Doufám, že ten, jak se jmenuje, Ash, tak doufám, že zabije toho dalšího, což je Edgar, a nestalo se tak, Edgar zabil Ashe. A tohle je... Ne! Ten gadget mi nestačil, ale druhý místo teď, což je bomba, což je plus 13 trofy. A jestli se mi to teď podaří, tak do 2 her bych to měl hotový. Což by byla jako bomba, že by to bylo takový jako zároveň rychlej push, zároveň i push na těch 28 000k, což se přiznám, to jsem nikdy v životě neměl, tolik pohárků. Teď jdeme na tu melodii, jo, to bychom měli zabít, no to už je mrtvá. Skvělý ten shade, ale na toho radši nejdu ještě. To si ještě chvilku počkám, až budu mít aspoň jeden ten power cube. A tyhle, oni se zabijí nějak rychle. Jo, ten shade je tamhle a je tam i gaz. Akorát, že gazovi se nepodařilo zabít shadea. Tady je medvěd, ten mě sere. Ne. Jdi pryč. Jdi na něho. Ale tohle je asi plus 5 pohárků, mám takový pocit. Teď nevím, ale já ho zkusím zabít. Pojď. Jo, dobrý, top 4. Ale mám plus 12 trofy, nebo ne. Ne, tady mám plus kolik? Tady mám plus 11 asi. Mám teda takový pocit. Já jsem pořád hitoval jenom ten barel od TT, ten jau. To zabolelo. Tak ten shady zabije, což je... A showdown. Nita zabila shada. Což je skvělý, protože teď zabije i mě. No, stalo se. No. A teď, jestli se nám to podaří, tak bys nám měla chybět už jenom jedna hra. A ještě jednou se vám chci fakt vážně omluvit za to, že teď nevydávám tak často videa, ale není na to prostě čas. Prostě musíme pořád dělat něco ve škole a já to asi udělám samostatný video a nějak vám to v tom videu jako pořádně vysvětlím, proč vlastně proč vlastně nenatáčím takhle ty videa, což já jsem takhle původně chtěl aspoň každý den jedno video, jenže je to fakt těžký, takže jsem si dal teď na chviličku pauzu od toho, protože prostě mám nějaký prostě osobní důvody a proč nenatáčím a o tom udělám samostatný video, takže se můžete těšit a tam vám dopodrobna vysvětlím, proč vlastně nenatáčím. Teď jsem skončil 4., ale mě to nevadí, protože já už mám push Crowa na 15 hotovej, zároveň máme i 28 000 pohárků, což je úplně bomba, takže teď když půjdu. Ale ještě tady máme star dropy. Rare, super rare. A to bylo vlastně všechno. A kdybych dal ještě jednu hru, tak máme to. A ještě si ale můžeme otevřít tady 100 kreditů na Henka. A tady ještě jeden star drop. Ale ten je rare, no, to nevadí. Takže jestli se vám tohleto video líbilo, určitě ho nezapomeňte podpořit lajkem. Hoďte tam i ten odběr, sdílejte tohle mezi kámošima. A já se s vámi loučím a zatím ahoj.